Vážení bratři a sestry, my často jako členové KDU-ČSL jsme konfrontováni s tím, že KDU-ČSL vstoupila do takzvané Lidové fronty a byla jednou ze součástí zločinného komunistického režimu. Je potřeba tuto Národní fronty a součástí komunistického režimu, je potřeba toto jednoznačně odsoudit a říct, že to není pravda. Řada z nás, našich členů, trpěla a zemřela v komunistických koncentrácích. Jedním z nich byl i Stanislav Broj. Stanislav Broj zemřel 20. května v roce 1950 po dvou vykonstruovaných procesech popravčí četou v Praze na Pankráci. A já bych chtěl, aby jsme mu dali tímto 65-letým výročím, aby jsme si připomněli jeho památku, aby jsme věděli, že on patřil mezi lidovce, kteří nesouhlasili s ústupkami komunistů a že za tu svoji odvahu zaplatil i životem. A vztáhli jsme to na dnešní dobu, na to, jak dneska se máme dobře a uvědomili si, že před 65 lety taková situace nebyla. A chtěl bych vás všechny požádat, aby jsme uctili jeho památku i památku všech politických vězňů minutou ticha. Děkuji vám všem.